Pěkný večer, podvečer, teplý. Vítám vás tady na dnešní prezentaci. Jelikož to mám, nebo budu říkám, mluvit v češtině, tak je možný, že občas zadrhnu nebo něco, jako neřeknu tak plynule, jak bych řekl normálně v angličtině. Obvykle v češtině nedělám tady tu prezentaci. Tématem je, jak již bylo zmíněno, JSON podpora Java V8. Týká se to samozřejmě i Java SE. To spolu koresponduje. Vzhledem k tomu, že máme relativně dost času, tak můžeme to udělat tak, že projdeme tady tuhle prezentaci a bude nějaká třeba menší pauza a pak si můžeme popovídat o věcech, které by vás zajímaly, ať už se to týká dalších věcí, na kterých v rámci Java EE pracuju, nebo Java SE 9, nebo prostě nějakých takových věcí, které by vás zajímaly ohledně projektů jednotlivých a tak dále. Safe Harbor Statement, povinná součást všech prezentací, kterého je dělá, prostě co řeknu, není vytesáno do kamene. Prostě pokud se Oracle řekne, si řekne, že nakonec to ve finálním produktu nebude, tak to tam prostě nebude. Je to vyloženě jenom overview toho, na čem se pracuje, co je záměrem a tak dále, jakoby předat ty informace dál, ale finální rozhodnutí nebo finální produkt se může lišit od toho, co je prezentováno. Jinak něco málo o mně. Jmenuji se Lukáš Ujman, jak už bylo zmíněno. Studoval jsem nějakou dobu v Brně, teď asi 10 let už jsem v Praze. Začínal jsem ve společnosti Sun Microsystems, možná někteří z nich ještě pamatují, tam jsem strávil asi 5,5 roku prací na Nedmíncech, na vývojovém prostředí, převážně jako PUA odpovědný za webové služby. Tehdy začínala Java EE, nebo tehdy to bylo J2E 1.4. Takže už se v tomto prostředí pohybuju relativně dlouho. Po těch 5 letech jsem zkusil štěstí v Red Hatu v Brně, tam jsem vydržel asi rok a čtvrt. A posledních 5, téměř 6 let už jsem zpátky po Oracle. Původně jsem šel jakoby do metro týmu, to znamená webové služby, full metro stack, který byl Glassfishy, JaxWS, JaxB a všechny navázané projekty a technologie kolem toho. Následně se změnily jako projekty, na kterých jsem pracoval, takže v současné době jsem spec leadem na Java Persistence API, čemuž odpovídá projekt EclipseLink. Implementoval jsem JSON V v Javě, tu verzi 1.1. Verze 1.0 pochází od jiného člověka, kde se tam jenom dodělávali prostě nějaké věci. JSON V se začalo dělat v našem týmu. Tam šlo o to, že tým, ve kterém jsem pracoval původně, dělal JaxB, takže XML, tu Java Binding, tak bylo tak nějak přirozený, aby ten tým stejně dělali to JSONB. Z těch dalších věcí zároveň jsem v současné době spec leadem na Sage API a na JaxWS API, na těchto z těch dalších dvou specifikacích. Mimo tady ty projekty, na kterých pracuju, tak ještě s ním souvisí práce třeba na Glassfishy, na JDK 9, na Nedmínce, nicméně tam velice okrajově. To tak nějak ve stručnosti o mně. Tak, o čem si budeme povídat v rámci té prezentace, napřed zkusím nějaký úvod. A pak se budeme věnovat jednotlivým těm částem toho JSON podpory v Javě. První část je JSON Processing a druhá část je JSON Binding. Pak budou nějaké otázky. Kdybyste měli průběh cokoliv, tak se tím mě ptejte. Já nás tady málo, tak to snad nebude vadit.
JSON podpora v Java EE se skládá ze dvou částí, podobně jak je tomu XML. Je tam nějaké Processing API, což je obdoba XML parsu, a následně tam Binding API, což je, podpora, což je obdoba toho JaxBee. Ten JSON Processing je vlastně standardní API na čtení JSONu, parsování, transformace, cokoliv. Poskytuje nějaký objektový model, pomocí kterého se dá následně pracovat s tím JSONem v Javě. A JSON Binding tam jde víceméně o to, že máte nějaký Java objekt a chcete z něho JSON. Co to JSON B API udělá, je, že zavolá nějaký parser, který to prostě z té Javy zaserializuje do toho JSONu a obrácení. Je to navrženo tak, aby jakby ke každému tomu API existuje referenční implementace, která je v JSONB už je v Java EE 8. JSONB tam ještě není úplně finální verze, ale to JSONB API by mělo fungovat i s jiným parserem, třeba s nějakým JSONem nebo s ničím, takže to je zaměnitelný. Je to dělané tak, aby to fungovalo s čímkoliv. Pojďme se podrobněji podívat na ten JSON Processing. Současný stav. V tuhle chvíli, nebo v tuhle chvíli před nějakým asi měsícem došlo k migraci, nebo došlo k uzavření JavaNetu, což možná někteří zaregistrovali. A všechno, co bylo na JavaNetu, spadá pod Java EE nebo pod Oracle, jakoby bylo zmigrováno na GitHub. Takže všechno, co bylo nějakou formou na JavaNetu, by mělo být dohledatelné na GitHubu. Pokud není a je tam něco, co by někoho zajímalo, kohokoliv, jakýkoliv projekt, stačí dát vědět. Všechno, co bylo na tom JavaNetu, je zarchivované, ale nedávalo se to jakoby úplně všechno zpátky, protože spoustu projektů nikdo se o ně nestaral, nikdo o to neměl zájem, nebylo to potřeba a tam jsou tisíce projektů, tak to, že ono taky to není snadný. Byť to bylo děláno dost jakoby automatizovaně, tak není to snadný prostě zmigrovat nějakých, a tuším, to bylo 1800 projektů. No, takže tady už jsou aktuální odkazy, specifikace pro JSON Processing je na GitHubu v projektu JSON Processing Spec. Odpovídá tomu JSR 3.7.4, to už je uzavřeno, verze 1.1 prošla nějakým tím public review, nějakýma těma fázema a už je to oficiálně vydáno. Takže to JSONB už lze použít. To API je uděláno tak, že funguje i na Java 9, na Java SE 9. Nicméně tady bych vás upozornil akorát na to, že sice tady je definován nějaký modul name, ale z důvodu toho, že Java EE 8 je dělána proti Java SE 8, tak není garantováno, že to modul name bude stejný. Jo. Není ani prostě od architektů Java EE 8, nebo od nich je doporučení nemít modul po Java EE 8 věcech. No. Nicméně tady to je, nespolíhat na to, jediný pravidlo na to modul name, který jsme se museli držet, je, že JDK tým říká, co pochází z Javy, tak musí mít začínat Java tečka něco. Což se ale zase nelíbí Java EE architektům z důvodu toho, že Java EE od jak živa byla Java X. No, takže jak to bude dál, to v tuhle chvíli nikdo nějak ten projekt straně řeší a nestará se. Prostě prioritou je SE 8 podpora, že tady je SE 9 podpora, to je hezký, ale nikdo to nechce po nás. Jo. Je to tam prostě, že se nám zdálo fajn to otestovat. Jinak je to v mailu, tenhle ten balík, takže kdo si s tím chce hrát,
bez problémů může získat API. Referenční implementace opět na GitHubu. Tady se to dá dostat přes webovou prezentaci, která je prostě přes nějaký GitHub pages udělaná, takže se tam dá doklikat, obsahuje to nějaké další informace. Co bych tomu dodal, asi to, že opět je nějaká implementace referenční dostupná, ta by měla být stažitelná i ze strany JCP. Modul name, Oracle, Svištěla, JSON, není to úplně košer, pár lidem se to nelíbí, že to je takto, nicméně, jak jsem říkal, není to prostě prioritou, tak se to takto udělalo. Jediný, co bych ještě jednu věc tady zmínil, je, že tenhle modul sobě obsahuje tyto API přímo. Jo, takže v tomto případě nelze použít na dvě SI9 oba dva moduly zároveň. Stačí tady tento. Samozřejmě, pokud se bavíme o referenční implementaci, pokud byste chtěli někoho jiného, tak tam je asi potřeba zjistit, jak to funguje jinde. S tímhle souvisí i jedna baga, kterou jsme objevili, je to tak asi 14 dní v SI9, která souvisí s service loaderem. A to je taková věc, že v momentě, pokud je service provider interfaceu metoda provider, tak SI9 ji zavolá. To znamená, že JSONP nám to udělalo paseku v tom, že API obsahuje statickou metodu provider, která hledá implementace, no jenomže service loader si volá svého providera z předka a je tam Stack Overflow. Tohle by mělo být opravený, nevím, jestli už v tom buildu, co vyšel dneska. Možná až v tom dalším, ale mělo by to být opravený. Takže občas je potřeba dávat pozor, jak se pojmenovávají metody v API. Zároveň tady to JSONP už je i v Glassfishi, když si stáhnete promoted Glassfish build nějaký, myslím P8 je teď poslední, teď někdy by měl být P9, tak tam už to je. Mělo by to fungovat. Integrace s Jersey funguje, takže by to snad mělo být v pořádku. A hlavní třídy toho JSONP jsou JSON parser, což je jakoby parser, který čte data jakoby v proudu ve streamu, tak jak input stream nebo něco takového. Je to velice podobný jakému XML stream readeru, takže kdo umí pracovat s XML-kem, tak nebude mít problém pracovat tady s tímhle s tím. Existují jako dvě metody, jak to vytvořit. První je nějaký JSON create parser, což vytvoří přímo nějaký parser defaultní, pokud je potřeba nějak nakonfigurovat, tak skrze nějakou parse factory. Můžou tam být nějaký různý feature na tom konfigurovaný. Referenční implementace má jednu z feature, kterou lze nakonfigurovat, tak má možnost nějakého predictive ratingu. Z důvodu nějakých performance a přenosu dat ta referenční implementace zahazuje whitespacy. Takže pokud budete být JSON krásně naformátovaný, tak vám to nepomůže, to JSONP to prostě zabalí, odstraní zbytečný whitespacy, aby to nebylo moc velký a něco s tím udělá. Pokud to chcete zachovat, prostě to formátování toho JSONu, je potřeba tomu dát nějakou additional feature. To je potom spíš pro ten writer, ale na obdobným principu něco snad je. Jsou definovány nějaký eventy na tom parseru, ale to uvidíme později. Pravděpodobně hnedka tady. Tady je prostě nějaká ukázka nějakého JSON dokumentu, jednoduchýho. No a tady je vlastně ukázáno, jaké eventy, jaké události nastanou při čtení
při posunu prostě na nějaký další stav. No, takže máme závorku, máme událost typu start object, a následuje klíč, následně hodnota toho klíče, opět klíč, hodnota jako číslo. JSONB rozumí těm základním datovým typům, které jsou v JSONu jako takovým definovaným. Tady tuším může být akorát nějaký problém u floatu a double, že v JavaScriptu to nějak správně neumí a můžou tam být v konverzích nějaký problém. Ale to je ponecháno asi na uživateli. No a takhle vlastně nám to říká ty události jednotlivé. No a tady jakoby obráceně, jak se posouváme z pozice toho parseru. Vytvoříme nějaký parser, no, dostaneme se na nějaký další stav. Tak a postupně v momentě, kdy máme nějaký stav a víme, že je to key name, tak to můžeme získat jako string. No, v momentě, kdy budeme mít nějakou value, tak můžeme použít get string, když víme, že tam máme string, nebo můžeme použít nějaký get number, nějaký get int, get float, nebo něco takového tam bude. Jo, get int, tady je. A to nám to vrátí přímo jako integer. Tady to předpokládá, že víme, co parsujeme. JSON generátor je druhá taková hlavní třída. To pro změnu generuje ten JSON z nějakého Java objektu nebo z nějakého z toho v podstatě, co chceme. No. Víme, že chceme vytvořit nějaký JSON, něco, tak tam nasypeme nějaký data a ono to udělá. Je to v podstatě obdoba writerů. Zase existují dva způsoby, jak to vytvořit přes třídu JSON, create generator, nebo přes s pomocí nějaké efektory. Zase nějaká konfigurace feature, vlastností přídavných, což tady je právě ten pretty print, jak jsem zmiňoval, že tam ponechá ty white spacey. A umožňuje to řetězení metod, takže se bude vidět tady na tomhle příkladě, kdy vlastně máme bright start array, v array chceme nějaký objekt, napíšeme tam, že tam je nějaký klíč, hodnota, klíč, hodnota, ukončíme další objekt, no a vlastně vypadne z toho to, co je na té pravé straně. Další věc, co JSONB umožňuje nebo poskytuje, je objektový API, objektový model pro to API, kdy lze použít nějaký builder na vytváření prostě jednotlivých těch objektů. Je to TimeSafe, zase umožňuje to řetězení těch metod a umožňuje to používat již existující objekty a pole při vytváření dalších věcí. A to následně je vidět na tomto příkladu, kdy se použije nějaký array builder, object builder a místo toho v writeru, kdy jsme zadávali konkrétní, co chceme, že chceme start object, tak chceme tam zapsat klíč a nějakou hodnotu, tak tady už přidáváme vyloženě jednotlivý klíče pomocí add. O klíče a hodnoty array builder, co se vytváří to pole potom automaticky. To, o čem jsem teď mluvil, tak je v podstatě takový ten úplný základ, který byl i v tom JSONB 1.0, to znamená Java SE 7, tuším. Přidaný. JSONB 1.1 se přidávaly nějaké další věci. První věc bylo, nebo taková ta
nejdůležitější věc je podpora JSONu 1.1. Nevím, ví někdo rozdíl mezi JSONem 1.0 a 1.1? Mezi formátem, ve formátu dat? V podstatě JSON 1.0 definuje JSON formát, jakoby, že musí být objekt nebo pole. Jo, že pokud mám nějaký string, tak ten string musí být parsovatelný do objektu anebo do pole. JSON 1.1 specifikaci nebo standardu tohle omezení neřekl bych, že zrušili, ale přidali tam možnost, že JSON value může být též tím kořenovým elementem. To znamená, tuším false nebo true je teď validní JSON objekt. Dříve nebyl. No, takže pokud chcete vyloženě poslat třeba jenom nějakou hodnotu, nějaký integer, tak už je to validní JSON. A to byla asi jako hlavní věc tam, jinak další, z těch dalších věcí, tak podpora pro nějaký nový RFCčka, JSON pointer, JSON patch, JSON merge patch, nějaký editovací a transformační operace, to si nejsem úplně jistý, co přesně se tím myslí teď. Podpora pro streaming API, vznikla tam jedna třída, která se jmenuje tuším JSON Collectors, nebo něco takového, a ta pracuje s takovým tím s těma streamama, s SI 8. Podpora pro pro zpracování velkých JSONů. Tohle to spočívá v tom, že v rámci JSONP 1.1, pokud vám přišel JSON string nějaký, tak jste ho museli naparsovat celý přečíst, což pokud ten string byl strašně dlouhý, tak dostat se nakonec trvalo strašně dlouho. Že? A ve verzi 1.1 se přidala metoda skip, kdy vlastně jste schopni se dostat třeba na začátek nějakého pole, zjistit si, že to pole obsahuje binární data, to víte, že vás třeba nezajímá, tak si to celé pole skipnete a dostanete se objekt dál. Takhle jakoby ušetříte paměť a trošku i rychlost. Teď se můžeme podívat na nějaké ty věci podrobněji. JSON pointer je definovaný RFCčkem 6901, což nevím, jestli někomu něco řekne. Pokud jste pracovali s XMLkem, tak pravděpodobně znáte věci typu XPointer nebo XPath na prostě lokaci nebo lokalizaci nějakých elementů nebo na dělání prostě nějakých ukazatelů. Tak tohle je, dá se říct, obdoba, kdy jsem schopen definovat prostě nějaký klíček, který mě to má najít, takový ukázat, že mě zajímají v tom objektu věci, které jsou nějaký číslo mobilního telefonu třeba. Umožňuje to i relativní adresaci, nějaký speciální znaky, může to být absolutní, může to být relativní. No, to možná lépe bude vidět na příkladu. Máme tady nějaký dokument, který obsahuje nějaký dva psy. A nás zajímá nějaký plemeno puk. Někdo mi říkal, co to je v češtině, už jsem to zapomněl. Nicméně, pokud si to chceme vytáhnout a něco s tím udělat, třeba změnit tomu hodnotu, tak můžeme použít právě ten pointer. Přes nějaký JSON create pointer, následně si vytáhnout hodnotu z toho daného JSON array nebo z JSON objektu nebo z čehokoliv a pak na pomocí toho pointeru tu hodnotu vyměnit za nějakého arbického bloka třeba. No, to je jeden z možných use caseů tady pro tohle API. Druhý use case pro tohle API, který mě teď momentálně napadl, je, že
JSONB 1.0 pravděpodobně nebyla možnost zjistit, zda daný klíč v tom JSON dokumentu existuje bez toho, aniž byste dostali výjimku. Ono to tuším házelo null pointer, pokud ten klíč neexistoval. Tak pomocí toho pointeru je možný zjistit, zda klíč existuje v daném JSON dokumentu nebo ne. A následně prostě něco udělat. Bez toho byste museli chytat nějakou výjimku, což je určitě hezčí. JSON patch je druhý z RFCček nově podporovaný. Umožňuje to modifikovat části JSON dokumentu. Pravděpodobně znáte, že pracujete s verzovacíma systémy, tak znáte různý ty diffy patche, apply patch a tak dále. Takže to je v podstatě obdoba. Má to striktně definovaný formát a operace, ty jsou nějaký triplej, string, move, copy, test. Všechny jsou modifikační, kromě testu. Ten test funguje v podstatě na základě toho, že jenom potestuje, jestli daný patch lze aplikovat na daný dokument. Mělo by to vrátit true, false, něco v tomhle duchu. Je možný též použít HTTP metodu patch, což může být dobrý v nějakých REST službách nebo v nějakým komunikačním prostředí. Jinak ten patch sám o sobě je JSON dokument. Jsem zmiňoval, že má pevně definovanou strukturu, která je vidět tady na tomhle příkladu. Ten JSON patch je to nějaký JSON array, který obsahuje definici operací. Operace na předchozím slajdu bylo vidět, jaké operace jsou definované, tak to jsou jediné přípustné hodnoty pro klíč op. Path je v podstatě ukazatel nebo ten JSON pointer na nějaký klíč, hodnotu, objekt v daném JSON dokumentu. A teďkom value záleží na operaci. Že? Když chci něco odstranit, tak nepotřebuji dávat value, protože chci akorát odstranit něco a nic se tam nemá přidat, takže value je zbytečný. Nicméně pokud chci třeba něco zaměnit pomocí replace, tak potom to value je povinný, protože já na straně programátora nějakého JSONB nemůžu vědět, jestli, když mi někdo řekne replace, jestli a nic mi tam nedá, jestli tam taky nemám dát nic, nebo jestli tam neudělal chybu. Takže tady je to value povinný. Se podíváme, co dělá to první. To první v podstatě je operace replace. Cesta je první položka, plemeno. Máme nějaký array, indexace od 0, také všechny pole 0, 1 a plemeno, takže tady máme nějakého anglického bloka. A jo, to bylo už po aplikaci. No, bylo tam nějaký ten puk, takže po aplikaci se to změnilo na anglického budoka. To druhý odstraní poslední záznam, takže výsledkem aplikace tady tohle peče je takový dokument. Tak, to by bylo asi tak ve stručnosti k tomu JSONB. Máte k tomu nějaké dotazy? Jestli ne, tak já se napiju. Já bych se možná dotal k tomu patchi, jak se definuje potom ten patch jako v kódu, nebo tak, že něco... Jo. Jestli musí napsat ten JSON, nebo jestli se jako v kódu použije nějaký objekt na ten patch, který se vlastně na to očekuje. Tam se můžeme přímo podívat, je tam... Tohle bude možná rychlý, ale ještě... Jo, já jsem se hodně odkazoval na třídu JSON, která má nějaký statický metody a jednou z těch statických metod, LMS-e. Jo, tady to je jedna, dva snapshot, toho si nevšimejte, to je úplně to stejné, co je jedna. No a tady je create
Create patch. JSON array. To je ten JSON patch, takhle. On ten JSON patch sám o sobě je JSON array. Jo, takže jakým způsobem vy získáte ten JSON array, to už je na vás. Buď si to můžete vytvořit sám, nebo vám to přijde z nějakého JavaScriptu a vy si to jenom načtete, převedete na JSON array a pásnete to sem. Jo. Nebo další z variant je použití metody create div. Jo, že máte třeba dvě nějaké JSON struktury. Jo, sám u sebe uděláte si div a víte, že to chcete aplikovat na něco třetího, tak si uděláte div. Vlastně toto. Jo. To vám vlastně vrátí ten JSON patch sám po sobě. No a tady takový jednoduchý příklad. Jo. Samozřejmě vždycky existuje alternativa nějakého buildru toho API. No, to jsem asi nezmínil. No a pokud máte JSON patch, tak buď ho lze aplikovat na něco, no a nebo z toho získám array a z toho jsem schopný poslat dál. No, že jakoby cílem toho JSONu nebo té JSON podpory je umožnit nějakou spolupráci s externím světem. No, že někdo radši dělá něco v Pythonu, někdo v Ruby, někdo v JavaScriptu a v dnešním světě je potřeba to nějak jako všechno dávat dohromady. Některé věci jsou, na některé věci je lepší tohle, na něco tamto, když někdo má rád Revu, nebo musí to prostě dělat Revě, tak tady to API mu to umožňuje. Díky. No, jinak, když jsem zmiňoval nějaký ty kolektory, tak tady jsou prostě nějaký takovýhle pět metod. Ty hlavičky jsou teda šílený, mě přijde, ale jinak to nešlo. Je to v podstatě obdoba kolektorů, které jsou v Java SE 8. Původně tam byly nějaké chyby, když jsme na poslední chvíli opravovali, tak snad to bude fungovat tak, jak bylo zamýšleno. Tak, jak je zamýšleno. Co bych tady ještě ukázal? Jo, tady je, kdybyste si chtěli implementovat svůj parser, nebo svoji JSONP implementaci, tak vlastně stačí naimplementovat tady tento interface, nebo respektive rozšířit vlastně. No, tady má to pár abstraktních metod, pár těch default metod kvůli zpětné kompatibilitě. To je potom v těch interfejsech, takže tam je potřeba dávat pozor, jakoby, kdybyste si implementovali svoji implementaci, tak je potřeba dávat pozor na to, co chcete podporovat, že je potřeba se tím trošku zabývat. Dobrý, tak přeskočíme k tomu JSONB. To možná bude zajímavější, kde seš. Tady seš. Tak, JSONB. Současný stav. Takhle. Začneme stránkou projektu nebo webem projektu. Je to JSONB.net. Z nějakého důvodu se někdo rozhodl, že si udělá svoji vlastní webovou stránku. Tak si udělal svoji vlastní webovou stránku. Výhodu to má v tom, že jsem nemusel opravovat URL ve slidech. Jo. Opravil se nebo rád. Je to definovaný JSRkem 367. Původní záměr byl kdysi dávno, že by to snad mělo jít i do Java SE. Kvůli prostě času a nějakým dalším věcem to nakonec do Java SE nejde. A osobně si myslím, že to svým způsobem i dobře. Jo, že v momentě, kdyby to bylo v Java SE, tak už jsou tam omezení na zpětnou kompatibilitu větší, na vývoj horší. To by ten release cyklus té Java SE je přeci jenom mnohem delší, než nějakého takového
menšího projektíku. Takže možná je to takhle dobře. V současné době je release Candidate 2, ten se dostal na Maven Central dneska. Jo, takže jo, tohle je specifikace. Tak tohle to už je další dobu. Finální release by měl být v nejbližší době. Tím myslím horizont několika dní, maximálně týden mou. Všechno, co mělo projít GCP, prošlo, všechno, co má být připravený, je připravený. Jediné, co je potřeba ještě otestovat z naší strany, je integrace do GlassFishe a momentě, kdy to nějakým způsobem bude otestovaný, tak to můžeme dát ven finální. User grupa, nebo respektive mailing list, JSONB spec, nevím, jestli to zmiňoval u toho JSONB, ale to je obdoba. Opět v souvislosti s migrací z JavaNetu na jiný prostředí se mailing listy, všechno, co bylo prostě na JavaNetu v různých těch mailing listech a v tomhle tom přesunulo na Groups.io. No, takže na Groups.io existuje teď skupina Java EE, která zastřešuje všechny možné specifikace, co je pod tím. Co, ať už je to, jakoby některé ty specifikace mají svůj vlastní mailing list, ty, co nemají vlastní mailing list, tak používají Java EE spec. Pak jsou tam nějaký user mailing listy, typicky pro GlassFish, že to potřeba mít nějaký zvláštní. Co je rozdílný oproti předchozímu stavu, je, že tady není rozděleno user a development. No, na tom JavaNetu prostě byly většinou co projekt, dva mailing listy, jeden pro vývojáře, jeden pro uživatele. Tady na tom, na těch groups je to prostě vždycky jeden. Modulem je definovaný nějaký JavaJSON bind pro to, aby zase nespolíhat na to. Dá se s tím pracovat teď na nějaké té Java SE 9, ale dokud nebude existovat nějaký EE 9, který bude definovat, jak ty modulné pro EE komponenty mají vypadat, tak se na to spolíhat nedá. Opět URL do Mavenu, kdybyste si s ním chtěli hrát, jinak součástí GlassFish už by to snad mohlo být. Referenční implementace. To je to, co se releaselo dneska na Central, nebo dneska se to dostalo na Maven Central, akorát, že až odpoledne a já jsem slidy opravoval ráno. No, takže proto tady nesedí ta URL. Nicméně development buildy a nějaký prostě tady tyhle věci jsou tady na té Eclipse.org repository. Ta referenční implementace jmenuje se JSON, z nějakého důvodu je to na Eclipse.org. Ten důvod spočívá mimo jiné v tom, že původně se JSONB API i implementace začaly dělat v rámci repozitory projektu EclipseLink. Tak vlastně z toho důvodu se to dalo jako na Eclipse.org. Nicméně zdrojáky jsou na GitHubu taktéž. Přece jenom bylo potřeba mít nějaký build stroje a continuous integration a takovéhle věci. A Eclipse.org nebo Eclipse Foundation tyhle věci poskytuje, takže proč toho nevyužít? Co je toto JSON binding? Vlastně je to API, který umožňuje serializaci, deserializaci Java objektů do AZJSONu. No. Když zaměním JSON za XML, tak mám v podstatě to stejný pro XML. No. Je to to stejný, nebo to stejný, úplně ne, ale velice podobný JavaScript. A standardizuje to, jakoby cílem bylo standardizovat existující frameworky. Jackson, Jensen, JSON, odtud i název té referenční implementace JSON, aby to bylo asi všechno stejné.
jsou v rámci nějaké té specifikace jsou definovány nějaký standardní mapování mezi třídama a JSONem, co by všechny ty implementace měly podporovat, plus nějaké customizační mapy, kdy třeba mám nějaký, jak se tomu říká, nějakou proměnou, která se jmenuje name, ale já chci, aby v tom JSONu se nejmenovala name, ale jméno, tak vlastně mám nějaký anotace, pomocí kterých jsem schopný to ovlivnit. Hodně se v tom API používá vector pattern, takže je možný vlastně udělat si nějaký config objekt, ten nakonfigurovat a z toho získat nějaký binder nebo něco takového. Je to by přirozený nástup nebo přirozená nadstavba, protože jsem ví. V podstatě je to takový ten poslední blok pro tu podporu, to, co chybělo. A jak už jsem zmiňoval ze začátku, je možný prostě změnit ty providery. Mám API a měním si jenom ty providery a v rámci těch providerů bych měl být schopný změnit si to providera toho JSONP. Takže tam někde určitě se dají na webu najít různý performance výsledky jednotlivých těch providerů, ať už pro ten binding nebo pro ten parsing a podívat se, kdo je na co lepší. Tak, teď tomu bude takový, nevím, do jaké míry záživný, nezáživný, ale projdeme nějaký takový ty standardní věci, který to JSONB definuje. Standardní mapování, pokud mám nějaký objekt bez anotací, bez ničeho, tak jsem schopný s ním něco udělat, dostat to do toho JSONu, ale jenom nějakýma omezeníma. Můžu pracovat s nějakými základními typy, s nějakou podmnožinou specifických typů, s datama, střídama, s kolekcema, samozřejmě s JSONP, který definuje JSON object, JSON value. JSON object, JSON array a JSON value. Standardní konfiguraci vytvořím pomocí nějakého JSON builder create. JSONB engine potom definuje prostě nějaké metody, dá se říct, že jenom dvě, to JSON from JSON a pak parametry, prostě, které k tomu můžu dát. From JSON, když přijde JSON, tak může přijít v řetězci v nějakém readeru nebo v input streamu a tu JSON, no teď mě to bude skákat, tak a to budu se stavovat. Jo, to JSON, buď z toho můžu ti nějaký řetězec, anebo to někam vypsat na nějaký writer nebo output stream. Prostě klasická serializace, deserializace. Tady nějaký jednoduchý příklad. Máme nějakýho bezovco. Jo, funguje to. Uvidíme na jak dlouho. Máme tady zase nějaký ty psy. A v prvním případě má psa tam jméno, plemeno, jak je starý. Dáme to do pole a zavoláme tu JSON a ono nám to něco udělá. Samozřejmě to je to jenom vyloženě základ, jo, ale cílem bylo prostě udělat to jednoduchý, abych nemusel měnit to, co mám, a byl přesto schopný to do toho JSON dát. Jo, tady v podstatě seznam datových typů, pro který to bude normálně fungovat. Klasika v repry primitivních typů. No a nějaký další, jako big integer, big decimal, URL, URI, nějaký optionals. Tady s těmi optionals je to vůbec takový zajímavý. Tam je potřeba si to vyzkoušet, jak to konkrétně funguje a podívat se, co to kdy udělá. Tuším v tom, že jsem tam byla jedna věc, že jak
pracovat s nulhodnotou. A tuším, že tam šlo o to, že když to nebylo zadaný, tak to nemělo nic udělat. Když to bylo zadaný, tak to mělo přidat jakoby hodnotu. No, ale co když tam nemělo být nul, ale prázdný řetězec třeba. Tak tohle jsme zkusili vyřešit pomocí optional. Že když je tam optional, tak se zapíše prázdný řetězec. Když je tam optional, který jakoby není nastavený, tak tam bude prázdný řetězec, když tam nemá být nic, tak se musí dát nul. Podobně to funguje i tady v tom JSONP. Tady mi to odskočilo. JSONP teda. Jinak další datových typů podporovaný vlastně data, datum a čas, samozřejmě nějaký Java SE 8 API je taky podporovaný. Tohle je spíš jenom jakože ukázka toho, jak se to serializuje, nebo v jakým formátu jsou ty data potom dostupné. Tady je to na konkrétních příkladech. Když mám nějaký Java util day, tak mi z toho vyleze prostě nějaký takový 2.15.10.25t 0.0.0.0.0.0. Pokud chci jenom čistě datum, tak mi stačí kalendář a vyleze mi z toho jenom datum. Když to chci s časovou zónou, tak nějaký instant, duration, z toho mi vyleze nějaký PT5H4N a nějaký period. Kolekce, pole, vlastně všechno je nějakým způsobem podporovaný. Tady asi není co tomu bych řekl. Pak samozřejmě JSONP, datový typy, pole, structure value. Ono v podstatě tím, že je tam to JSON value, tak to implikuje podporu pro všechno, protože to JSON value je takový ten kořenový objekt v té hierarchii, takový ten kořenový interface. No, něco takového. Třídy. Tady standardně jsou podporovány všechny veřejný a protected vnořený a staticky vnořený třídy. Anonymní třídy jenom pro serializaci jsou podporovaní, je podporovaná jedinečnost a pro deserializaci je vyžadován bezparametrický konstruktor. Což lze samozřejmě následně ovlivnit, to si ukážeme na jednom z dalších slajdů. Fieldy proměnný, finální jsou serializovaný, pokud je nějaký pole statický, nějaká proměna statická, tak to se v JSONu neobjeví. Transient, to se tež neobjeví, by nedávalo smysl, že když serializuje v Javě a označíme to jako transient, tak se nám to taky nikde neobjeví. Pokud je pole proměnná nál, tak ta se v JSONu taky neobjeví. A teď, co je tam zajímavé, nebo co může občas mást, je pořadí, v jakým se to v tom JSON dokumentu objeví, ty jednotlivé proměny. Buď to lexikograficky, buď to lexikograficky od A na Z, případně obráceně, standardně jako od A na Z, a jedinečnost je zachována v tom, že jakoby proměny definované na předkovi jsou první a následně na jednotlivých potomcích. Jo. Můžu se zeptat, ty nuly se dají zapnout, nebo? Jo. Mělo by to být na jednom z dalších slajdů. Jo, tady... Jo, tady je... ukázka toho pořadí té serializace, kdy v podstatě tady mám sice definováno, že BA
ale v tom JSON se mi to přeskočí na AB. Jo. Tady, pokud mám nějakého potomka, tak tady mám zase BA, no ale v tom JSONu to je AB z rodiče a AB z potomka. Jo. Takže jsou tam prostě nějaké takovéhle pravidla. A to může být vhodný, potom když s tím člověk pracuje, tak ví, že třeba tohle se tomu definuje abstraktní třída, a to konkrétní. Jo. Potom, co všechno je možné serializovat a deserializovat, vždycky klíčový, nebo serializuje se to, co má veřejný getter, nebo je veřejnou proměnou, a nebo je to pár getter setter, který nemá pohled. U deserializace je to, dá se říct, to stejné. Takže tady je taková ukázka toho. S tím, že tady máme nějakou třídu foo, a co se stane, když z toho uděláme JSON dokument. To je vidět na pravé straně. To první pole, to je veřejný a finální, takže to se tam objeví. Druhý je privátní, takže to pravděpodobně nikoho nezajímá, tak to tam dávat nebude. Statický, to stejný. Pak máme veřejný, který nemá větr, tak to nás zajímá, že o tom se každý dostane. Pak máme veřejný pole, ale to má pouze privátní getter. Což je taková dost neobvyklá kombinace, že jo, proč bych měl public pole, ale privátní getter, nicméně může to nastat. Ale důležité je, že ten getter není přístupný, takže nazdar, nezájem. No, to se nám bude vezmání, přestože to je public, jo, no, přesně tak, ten getter je důležitý. Primárně ten getter. No. Vždycky se napřed hledá getter, setter a tady tyhle ty věci a následně, když tam nic není, tak se to pole... No, ale tady už se najde getter, který tomu poli odpovídá. Getter říká, já jsem private, takže cokoliv dělám, už nedělám. No, tady je to nastaveno na nul, na nul, takže nic. No, privátní, bez getteru nic. Privátní s public getterem, typický příklad. To se tam objeví. Ach, jo. Tak, co? Jo. Pak mám nějaký getter, který mu neodpovídá pole, ale je to getter, takže tam dám a zapíšu tam to, co mi ten getter vrátí. Jo. Zase na field. Respektive tady mám getter setter bar, takže to je klasika. To se tam dá nějakým způsobem nastavovat. Kdyby třeba chtěl vynechat tady to poslední, třeba že to jsou nějaké věce metody, které jsou odhlasovány. Jo, jo. Že má vynechat to dá se tam nastavit jakoby viditelnost, protože jsem ví jako takový. Jo, tady, to by tady mělo být teďko... Jo, to bude ne na tomhle, ale na tom dalším slajdu už to bude. Jo, tady jakoby jde o tu konfiguraci toho prostředí. To je vlastně odpověď na tu otázku a i tady je to vidět na tom pravém slajdu. V podstatě konfigurace je možná buď to pomocí anotací, kdy si tam dám nějaký property access nebo něco takového, nebo za runtimeu přes nějaký ten JSONB config, tam mám null values. A tomu řeknu, jak mám handlovat null values. Nebo property naming strategie, order, visibility strategie a různý tady takovýhle věci. Případně adaptéry, že mám nějaký objekt, který to JSONB neumí standardně, ale já chci, aby to umělo, tak tomu udělám adaptér. Tady ty adaptéry, to je hodně třeba i v tom JSONB, i v JPA, něco takového existuje, kdy prostě jakoby, aby se umožnila ta konverze těch datových typů, se kterými ta specifikace nepočítá. A nebo potom ještě na JSON Builderu
můžu prostě vlastně být config, být provider a byl. Tohle je v podstatě, když použiju JSONB API, tak tomu nastavím nějakou konfiguraci, jako provider tomu můžu dát JSONa, třeba build, a pak používám normálně to API, o který hovořím. Tady je vidět, co všechno lze zapnout, vypnout, ovlivnit. Buď pořadí proměny, jejich jména. No, já nevím, proč mi to tady přeskakuje. Na to jsem nepřišel. Tady je trošku chaotický teď, ale snad se to podaří. Jestli ignorovat nějaký proměny, jak handlovat nám. Na jednom z těch slajdů jsem mluvil o tom, že deserializací je potřeba bezparametrický defaultní konstruktor. Standardně ano, ale není to nutnou podmínkou. Lze definovat svůj vlastní. Může to být statická metoda, může to být něco, co bere nějaký argumenty. Jo, že není to omezený jenom na tohle. Viditelnost polí, nějaký adaptéry, jak formátovat data a čísla a binární kódování. Binární kódování taky může být celkem zajímavý, že ne každý chce používat BASE64. Ne vždy je to nejlepší. Takže první věc, jak ovlivnit názvy proměnných. Anotace JSONB property. Můžu to dát buď nad getter, nebo nad to dané pole a tím jako mi přepíšu, jak se bude jmenovat ta proměna v tom JSONu. Jmenování nebo na konverze Java, názvu Java proměných do toho JSONu, lze to nějakým způsobem definovat si, že standardně je to jednak jedné, tuším, že jak se jmenuje proměna, tak je to v tom JSONu. No ale někdo chce používat jenom velký písmena, že jo. Má tady někde ty první budou velký písmena. Pak tam můžu mít mezery mezi tím, můžu to mít všechno lowercase, anebo si to můžu napsat sám. Musí dát vlastní implementaci, kdy třeba mám strašně moc dlouhý názvy proměných, tak mě bude zajímat nějaká MD5 z toho názvu, z nějakého důvodu, abych zabránil kolizím, že jo, taky může fungovat. Nicméně nevím, jak by to fungovalo nazpět. A nastavím to na JSONB konfigu pomocí nějakého property naming strategy, hodím to tam a je to. Pořadí, to už jsem zmiňoval, že může být buď to lexikograficky od A do Z, nebo obráceně, případně libovolně, pokud na tom nezáleží. Zase existuje na to anotace, ta se dává na třídu a existuje na to konfigurační metoda. Pokud chci ignorovat něco, že jsem být transient. Nevím, proč nestačí jedna anotace transient. Jo, to je tuším definovaná v JPA, je to tuším anotace transient, v JAXB je to anotace XML transient, tady je to anotace JSONB transient, v Javě je to klíčové slovo transient. Tak. Aby přešlo udělat jenom proto, aby se udělat pak seriál do XML, aby se vyzeralo, že to nebylo JSON, ne? No, to je možná jeden z důvodů. A v podstatě je jediná možnost mít tu anotaci. No. Tady nastavilo se to, uvidíme. Tady je ta viditelnost, zase no, anotace JSONB visibility. Na to je potřeba si definovat, implementovat interface, který se tomu řekne, a ten v tom interfaceu si definovat, co všechno se má přeskočit nebo nepřeskočit. Jo, není to teda tak jednoduchý, že bych tam dal jenom anotaci a tohle nechci. Jo, že je možný asi použít i to XML transient,
teda JSON mý transient. No ale pak můžu mít něco, že někdy to chci vidět, někdy to nechci vidět a tak dále, tak tady to můžu ovlivnit programově, že si napíšu nějaký interface, nějakou strategii toho, co má být vidět, co nemá být vidět a pak to s ním bude pracovat. Takže to může být, myslím, že to je nějaké to podmíněné, kdyby mám takovou, to tam si protlačit pokud, no, tam v podstatě to field method je Java Lang Reflect, by mělo být. Mm. Jo, takže co z toho lze dostat, to lze použít. Jo, tady je, jak se má handlovat null nálo. Standardně se to přeskakuje, prostě nedává, ale někdy tam chci mít prostě nějaký řetězec nál, tak buď dám JSON being level, anebo nál use truth. Tím řeknu, že ty nál hodnoty se mají v tom JSON dokumentu objevit. Inicializace. To je to, jak jsem mluvil o tom konstruktoru, tak někdy můžu chtít, aby se nepoužil ten konstruktor, ale prostě nějaká factory metoda, která chci předat nějaký argument, tak můžu mít nějakou statickou metodu, která bere nějaký argument a to může dělat v podstatě libovolnou věc. No, tady v tomhle případě se mi vytáhne nějaký objekt za ta váze a vrátí se mi nějaká objednávka. No, něco takového. Tady mám. Jo, tam je akorát podmínkou, že to musí být teda statická metoda. Datum a čísla. Jakoby standardně je to definovaný vůči nějakým ISO normám, ISO formátům a tak dále, ale zase jakoby ne každý tomu rozumí, nebo to zrovna chce, jo, že někdy je to třeba... To vypadá to role, to je... Musíme to probudit? Ne, probudíme. Zkusíme takhle. Jo. A tohle zabralo. Ale to nebylo dobrý. No, tak si to klikáme. Tak. Kde jsme skončili? Visibility null custom. Jo, tady jsme skončili. O, 25 vteřin to jde. To je špatný. Datum a čas. Tady jsem mluvil o těch formátech, ISO a tady těchhle z těch věcech, ale ne vždy je to vhodný, někdy prostě člověk ví, že si data tam dává v jiném formátu nebo v nějakým kodovaným stringu a když to dostává zpátky, tak tomu chce přičíst, já nevím, 3 hodiny třeba. Tak nebo místo pomlček v datumu chce mít tečky nebo čísla chce mít s dolarem nebo něco takového. Tak to všechno je možné nastavit pomocí JSON Being Date formát, JSON Being Number formát. To je vhodný třeba, nevím, že potřebujete něco lokalizovat nebo něco takového. Lokalizovat? Jo. Myslím, že říká lokalizace. Když potřebuju, nevím, že jo, formát dolarů je jiný, nebo zobrazení dolarových čísla o hodnoty v dolarech je jiný než v korunách, nebo zase jiný než v librách, takže nemožný to použít. A to už se pomalu dostávám asi ke konci téměř.
Tak, binární kódování. Standardně je nějaký byte, ale umí to být Base64 nebo Base64.url, to poslední, co přiznám, že moc nevím, co je. Ale asi to bude něco dobrýho, když to tady je. A zas nastavím to pomocí nějakého JSON konfigu, anebo být jo, tady to být binary data strategy. No tak, nezlob. No, bylo asi všechno tady k tomu. Jedna z posledních, nebo z předposledních věcí je iJSON. To je nějaký standard internetového JSONu. Je to nějaký omezený profil JSON formátu, což JSONB podporuje s výjimkou nějakých tří věcí, které tady jsou vyjmenované, že se neserializují binární data pomocí toho Base64 URL kódování. V Javě je standardem to Base64 jako takový. Nevyjmenují se nějaké omezení na datumu času a trvání, což zase souvisí s tím, jak Java Time je implementovaný, že je na každým, ať si to dělá, jak chce. A neomezuje se serializace nějakých top-level JSON textů, které nejsou objekty ani pole. To by si měla aplikace hlídat sama. Jak už jsem mluvil mezi tím, někdy z kraje rozdíl mezi JSONem 1.0 a 1.1 je v tom, že ten JSON 1.1 umožňuje JSON value mít jako výkořen. Kdyby se to tady omezilo, tak to JSON by nebylo schopný prostě zaserializovat jenom nějaký null, nebo ne null, ale nějaký true, false, nějaký číslo. No a zase standardně to tuším vyplý, lze to zapnout. Pak už si ale to, už jim, že tady je potřeba se potom pohlídat, co vlastně děláte, co vlastně potřebujete, co přesně chcete a hlídat si to sami. No, je to definovaný nějakým draftem, takže kdysi byly takové tendence, že pokud je to draft, tak se to nepodporuje, ale tady se to nějak začalo podporovat. Pravděpodobně by někoho mohl napadnout dotaz, jak je to s JSON schéma, tak to je přesně ten důvod. Je to draft, který ještě k tomu vypršel, nikdo za to nic nedělá, takže z toho dobu se nějak neinvestuje do toho to podporovat. Adaptéry, o těch když jsem mluvil, prostě mám nějaký objekt svýho typu, který chci nějakým způsobem zaserializovat, ale používám tam datový typy, který to JSONB samo o sobě neumí. Tak si napíšu adaptér, generic se řeknu nějaký původní a následný objekt nebo typ objektu, no a přes anotaci si to nadefinuju na daném objektu a ono tam si vyloženě dělá tu konverzi sám. Zase použiju with adapters. Tady je napsané, že to je inspirace v JaxB. Tuším, že je faktem, že v JaxB se ty adaptery asi objevily jako úplně první. Až následně to převzali prostě nějaký další specifikace. Serializátory, deserializátory. Někdy můžete chtít vyloženě jenom level control nad tím, co kam leze, jak. Tak tady to nás je jedna z možností, jak toho docílit. Tady se vyloženě potom už pracuje na úrovni JSON parseru a JSON generátoru, takže tady se vlastně dostáváte přímo k tomu JSONB a pracujete jakoby s tím. Takže to se taky může někdy hodit. No, a jsme téměř na konci. Odkazy, JSONB, specifikace, na GitHubu, referenční implementace na GitHubu, JSONB to též. Specifikace končí spec, implementace,
JSONB, tam je to normální, u JSONB je to JSON a tam je to dáno tím, že je to na Eclipse.org, tak Eclipse.org vyžaduje po všech projektech, který hostuje nějaký kódový označení. Takže pokud byste něco někdy chtěli dávat na Eclipse.org, nějaký open source projekt nebo něco svýho, tak byste měli začít přemýšlet o tom, jak to nazvete. Jo. Nějaký JSONB array tam moc neprošlo. To neviděli rádi. Zatímco na JavaNetu to v podstatě bylo o tom, že API se jmenovalo třeba JSONB API a implementace JSONB array. A bylo to jasné. Tak tam by člověk hledal, co je co. Tak. Otázky tady k tomu? Existuje nějaký tool, který mi z JSONu vygeneruje ty třídy? Nějaké výchozí, které dál můžu upravit? To se obávám, že ne. Tak existuje nějaký online, kdy tam napcháš JSON, ale ti to vygeneruje tool, že? Aspoň jsem určitě používal, či taky. No jest třeba se to, jestli tam něco, tam asi není jako ten, ono to není úplně standardní, ale takový ten flattening, takový, že vlastně ten, to hluboký zanoření těch objektů, že jsme se smrstne vlastně na fieldy, které jsou odděleny tu tečkou. Tohle to by pravděpodobně, tohle by pravděpodobně mělo jít docílit pomocí těch kolektorů. Tam je něco takového, že tomu dám nějaký transformační pravidla a ono mi to s tím něco udělá. Jo. Ale já musím definovat to, co s tím chci udělat. Od toho by tam měly být ty kolektory. Ale můžeme se podívat, ale obávám se, že jakoby v tom JSONB, tam nic takového není. Já jsem si to tady v rychlosti. No, tam nebude žádný takový tool. Možná leda, že by bylo něco v testech, ale jakoby tady na tom JSONB na kódu přímo jsem nic moc jakoby extra nedělal, tam maximálně nějaký code reviews, takže tam pořádně nevím, jakoby, co oni tam mají, nemají. Nicméně něco takového by už je bylo hezký mít. Já jsem to právě narazil teďkon a našel jsem nějakou knihovnu v nestabilní verzi leda. Teď se nebudu skoro ten název. A jako jinak jako nikde pro tu čávu jako takovou toho moc nebylo zrovna s tím. Kážu, že kdysi to je nějaký, kolik to může být, 6 let zpátky. 5 let. Jsem měl kolegu, který potřeboval prostě něco s JSON formátem dělat. A z nějakého důvodu mu nevyhovovaly ty knihovny, co jsou, nebo co v té době existovaly, tak si napsal svůj vlastní parser a strávil na tom asi 3 dny. No, ono tam šlo o to, že měl nějaký specifický požadavky a věděl, a jak budou vypadat ty vstupní data, takže si tu knihovnu psal přímo proti těm vstupním datům. Tím pádem, pak co se performance týče, na to byl, že jo, evidentně líp než jakákoliv jiná knihovna, která musí vybrat v potaz všechny možné varianty. Tak jako v případě těch úzkých variant je to možná fakt výhodnější, co se vlastního. No, že bude to nějaký stream, že jo. To je jakoby celkem jednoduchá. Ten formát je jednoduchý. Teď to zkomplikovalo jakoby ten, to value v kořenu, nebo že to je validní, ale tak to je podmínka na začátku jedna, že jo. Dobrý, tak jestli k tomuhle nejsou dotazy, já to vám poděkuji zatím. A když tak můžeme dát nějakou přestávku a potom se pobavit o nějakých věcech kolem Javy EE, co by vás mohlo zajímat, nějaký. Co je novýho v Java SE 9 a tak. Já jsem se chtěl zeptat, mohli byste zkrátce něco říct o použití právě JSONu a Postgresu? Tak, to nevím. Ne? To nevím. Já jsem si říct, o tom budete taky mluvit, ne? Ne. Já vím, jako vím, že
JSON jako takový je v současné době podporovaný nějakým způsobem v MySQLu. A i v Postgresu právě, že tam... Tehdy je to tak, to bude tak dva roky zpátky. Právě byl nějaký MySQL Developers Day v Praze, toho jsem se zúčastnil. A tam právě mluvili o tom, že už podporujou jakoby JSON přímo nativně nějakým způsobem. A v souvislosti s tím jsme pak hledali, jako kdo ještě to podporuje a Postgres taky. Ale vyložené do hloubky jsme do toho nešli. Jsme zvažovali, že bychom to nějakým způsobem podporovali jakoby přímo v Eclipse. Jakoby z pohledu toho JPA, že někdy jsou takový ty NoSQL databáze, Eclipse to nějakým způsobem podporuje, ale má tam podporu v současné době tuším jenom pro Mongo, pro Mongo, Oracle NoSQL, a to je myslím všechno. Tam ty otázce, na možná mluvá otázka, ale podporuje i myšlenou, že teďka třeba MySQL, pokud tam vlastně ve sloupci hodnota je jako JSONský string, tak to dokáže ta databáze nějak rozfásovat, jako nějakým způsobem. Něco takového by to mělo, jako tam to nějak... To by mělo být tak, jak XML, že jo? XML to taky má nějakou nativní podporu, ta databáze, že jsem schopný tomu poslat nějaký ten SQL, XML, datový typ a ta databáze ví, že přišlo mi XML, mám to jako řetězec, a, nebo prostě tady tohle z toho a vím, jak s tím nakládat. A s tím, že jsem to bude... Dlužím přinosit dotaz, kde ve sloupci, v tom je JSON, hledám hodnotu karel a mi vyjde všechny řádky, kde v tom JSONu je nejvíc karel. No, něco takového by mělo mě právě to MySQL. To je Oracle 12. Oracle to umí taky, jasně. A Postgres, on to vlastně ví, a buď je to jako string, alebo je to binárně. A ty binárné JSONy by mohly být ještě efektivnější, tak to vlastně JSON více od toho těž bylo. No, v MongoDB má nějaký ty datový typy, nějaký ten BSON, něco takovýho. Vím, že s ním teďka to musí nějak experimentovali. Takže se neplánuje VPAčko jako nějaká priamá podpora jako JSONu? Obecně? Původně jsme to nějakým způsobem zamýšleli. Ale 2.2, verze 2.2 je teď na nějakém tom maintenance review a tam to nebude. Jo, nakonec prostě z důvodu nějakých globálních je to prostě jenom maintenance release a tohle by byla věc, která je nad rámec jakoby maintenance releaseu, to by muselo být takový standardní nová specifikace. Bylo tam záměr už do verze 2.1, chtěli nějakou podporu nebo spolupráci jakoby JSONB a JPA dohromady na úrovni nějakých těch entity grafů a nějakých těch copy merge operací a tady těchto těch věcí. Nicméně do 2.1 se to nestihlo z důvodu prostě nějakých konfliktů v rámci user groupy, že bylo moc proti, tak se to jakoby tlačilo silou s tím, že se to dodělá, ale nedodělalo se to s tím, že to je jakoby out of scope pro MR, pro maintenance release. No, jakoby tendence tam byly, ale tehdy proti tomu tuším byl někdo, teď nevím, jestli z Red Hatu nebo z IBM. Ale tam byly prostě nějaké věci, které bylo potřeba dořešit a už tlačil čas. Bohužel teď už to dohledat, ta konverzace asi nepůjde. No. Jakoby, já se k tomu dostanu interně, jo, že vím, kde to máme archivovaný, ale jestli to bude k dispozici někde veřejně, nejsem si tím úplně jistý. Možná nějaká Google Cache to najde. Nebo Time Machine. Thank you.